vedl vám takhle jako, takhle protáhnout vy. Chtějí to, lidi to chtějí. No. Lidi tě vidějí rádi, když takhle běžíš, protažený když seš. Pak to mají rádi. Ty to musíš dělat. Musím. Je tohle to? Taky to s tebou dělají. No. A i nahý lidi, viděl jsi nahý lidi? Já. Dobrý. Nazdar! Podravné. Ty nemluvíš. Proč nemluvíš? Ty za celou dobu, co tady budeš, nemluvíš. Ne? To jsem celé jako tak, no ty vole, ahoj, no rád tě vidím, no, co s tebou? Jsi veselý? Ano. Nebo smutnej? Veselý. Veselý, jsi veselý, něco veselýho? Ano. Červenýho? Ano. Vy se znáte? Já jsem zeptat, kde to je. Ahoj. Ahoj. Díky za pozvání. No, to není tak. Tak jsem se napil, no. Vyklastáš? No, asi půl to do sebe trochu. My se známe. Tak. Ty vole, to je super, jeden nemluví, druhý neví. Jsi člověk, vy, jenom na samrany. Ha. Ne. Ty 4 jména? A ty víš, kdo seš ty? Teď jo. Teď jo. Celou dobu ty vole jsi dělal něco, co vůbec nepatřilo k tomu teď jo. Já jsem věděl předtím ještě taky. Ani nevím, kdo přijde teďka. Ty vole, tak dělaj se mnou, koukám. Já jsem šel rovno, jsem si otevřel. Co hrvou, já nevím vůbec nikdo. Ale můžeme se vrátit do těchto růží a dát se to celý čtyři. Tak už víme, kdo jsme. No. Ty to víš, ty to víš, ty to víš. Ty to víš. Já to nevím. Ty to... Že někdo ti přijde ještě. Skončili jste mrtví!
cvičený zvíře. Zvíře. Ty cvičená zvířata tam vše v pohodě. Vyjeme to všechno. Když jsem nechal jí pavlíčku, vyjmeme jí pavlíčku. Já u vás v Rusku nechám babičku. Vy přijedete se, vy jste jak lékaři. Bez hranic. Bez hranic. Když tam zůstane chlod, už tam není. Vy bouráte ploty. Tak bouráte mě, není úplně zpátky. My je řešíme. Vy řešíte ploty. My řešíme vše. My taky jako... Jo. Vy taky řešíte ploty. Máme naši, jo. Vaše, ty máš rodiče ještě. No, tak říkáme na rodiče. Co ty a ploty? Mě dokází si pány. Já? Máš něco ještě? Ne, nemám nic. A co ty? No, tak je... Kdyby tam zabili strašný roko, ale jestli tam jsou nějací lidi. Tady! Tady jsem! Tak nemáte podňáky, kreténi! Jsi podráčková hrvená. To jsem si jednou dělal podivná. Já to vědám, mě jsem od dvoutočí kufel. Ty něco sypeš s otočeným kufrem? Nebo ty jsi kufr otočený a zvracíš? Tak já tě nechám, ale nevím, co seš, nevím, jak tě mám nechat. Tak to jsem přirozený, no. Takhle jsem přirozený. Já se ti vrátím, nebo? Jsi otočený, vole? Co je otočený? Jsi vždycky v těle něco otočený? To ne. Vanhle otočený. Vanhle. Ne. Bolí, bolíš mě, když se mi otočíš? Ne. Je to bolí. Ty si něco, co se otáčí. Taký mechanismus otáčivý. A se otáčí ho někdy. Vole, to jo, ale jestli jsi nějaký mechanismus, co se otáčí, je, nebo se otáčí sám? No, potřebuji k tomu pomoct někdy, no. Hele, otáčí se sám? Ne. Takže já ti musím otočit. Jo. Super, takže ta paní se chce fotit, ty vole. Ty jsi otočený, tady mám řešený zvíře a tady, vole, já jsem vole přiběh frajem. Já chci do Madridu. Do Madridu, do Madridu, výborně. Jseš asi na hostování v Rusku, vole. Neznám. Madrid, Real Madrid, jsi futbalista. Ale... Jako s ničem dělá nějaký... Ne, a jsi sportovně založený. Pak někdy, jo. Ale jsi, prostě, do Madridu, jako za rodinou. Ty máš rodinu v Madridu? Za Madridem. Za Madridem, tak tím to už je lepší. Už hodně. My jenom bychom to spolu mohli dát dohromady. Mohlo by to být zajímavý, takže ne. No, konečně. Ježiš, ale. Takže bych se vás měl dát do Yorkshire. Jsi pes? Pokud, no. Jo. Madridský nějaký. Jaký? Madridský. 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 Jsi v Praze. Ale jsi z Madridu. Tak jako? Jsi nějaký španělský špeclík? No. Španělský rabudadou rek nějaký. Nebo afgánský? Já jsem byl Afgán. Ale afgánský chrt není z Madridu. Není. Ty jsi vyloženě rasa z Madridu. Ne, tak si zpátky říkám, tak jako. Za Madridem, kousek. Máš tam rodiče za Madridem, kousek za Madridem. Super, jsi pejsek, ty vole, který vidí Madrid, kousek za Madridem. Tak jsi v Praze, ale jsi pocházíš kousek za Madridem. Tak, to je super, super, já tam všechny vole kretenci čokli, vole to všechno. Jméno ti uhodnu asi, ty vole, Juan, ty vole, ne?
padlo, ty vole, ne? Jak to volají? Jak to mě volají? No. Kuvane! Volej na mě Láďa, protože jsem v Praze. Já se přímo v Praze nebo kousek za Prahu? Já to kousek za Prahu. Za Prahu jako, ale v Praze. V Praze. No, ale není dobře na balkóně, jako, ale tak jako určitě určitě lidi tam. Ty vole, kde? Mali, kousek za Prahu. Na chatě. Zajímáte, kde mají jako naši chatu? Teď to řekne, jestli to pomůže k tomu vysvádět, co se zapsá. Ve Tmani. Ve Tmani. Ne, ve Tmani mají. Ve Tmani? Mani, jo. Říkali, že to je problém. Ty jsi byl platný ten Madrid, ty vole. No Madrid je jako hlavní město. A dobře, to už jsem na to, co se všichni zajímá, je tvůj život. Ty jsi měl si jít v Madridu nebo ve Madridu? Já jsem Madridu nikdy nedojel. Ty jsi si jel kousek za Madrid? Nedojel, že to je jako krásné, to je jako naše rodina, naše resené. Vy jste rasist, rasist. Z Madridu od kousek za Madrid, já tohle tam máte chalupu v tmání. Vy jste tyhle za rasu, ty vole. Já mám pak už příhodu. Ty vole, zase. Příhoda, že já jsem ležel jednou na zahradě a jezdí vás... Kde máte zahradu? Ty vole, přijďte do tmání, prosím. Já mám do tmání, no. Ale tohle bylo v Mocielech. A já jsem ležel v Mocielech na zahradě a tam přišel takový namachrovaný afgánský. Protože přišel, postavil se na země a jako stál na těch dlouhých nohách a tak se mi vysmíval, říkal, já jsem rychlý afgánský, za 4 minuty už měl ty nohy tak. Co se stane,
prostě dřív, takže... Dobrý, já už tak zvládnu jenom. Já zvládnu všecko. Já tím je skutečně to řešení je to tak. Co, kápnul jsem na vás, že se tak tváříte? Ještě něco, co kapé? To mě měl být, ale kdybych kapnul hned, řekněte a zařídíme nějakou pomoc, no tak. Kyselina? Tak jako není to výslovně, tak to je kyselina, se tomu neříká. Žiravina? Ne, má to něco společného tady s tím, jako dešek? Že řeším ty vejsky, tak mi říkají, jako přesně, jako, ale já to řeším tak jako cítově. Že mám pro ty psíci. Jsi nějaký vole, bratr, ale jsi ruská srstky, ty vole. Srstka? Ne, ale já prostě, když tam, jak vyšel třeba ten chrb, že, tak já jsem si říkal, pes, ty citlivě prostě musíš k tomu přistoupit, protože když přijde pes, ty citlivě musíš reagovat, protože pes, ty citlivě, já to, že jestli se tím chovat, že jsi nemohu nebovat, a prostě já si říkám, tak, pes, ty citlivě, to vyřešíš totálně bez ty citlivě. Pěstý cít. Co pasak, ty vole? Pasek, ale... Pocítí, kdo to udělá. Pěstým vyřeším pěstý cít. Pěstý cít! Brutální! To není špatný na obchodní název brutální pesticid! Ruský pesticid! No já jsem tak celkový jako... Světový pesticid! No ne, tak jako za... Globální! To si hrozně blízko! Jsi to talentovaný! Talentovaný pesticid! To tak není... Totální pesticid! Dobře se slovávám. Já si odvěřu to hrám. Poslouchej. Ty jste od Hermici? No. Německý jméno je nějaký. Zpátky, pojď. Herbice, ty vole. On to zapomněl. Guten Tag, mein Name ist Bessi. Otočí se jednou za den. Jak pánček bude pít? Ty jsi něco páničko, o který tě otáčí. Oni si děveček. Ne, jste už si uhlávný. Máte v sobě paničky? Pokud vím, tak ne. To jsem dále paničce nebyl. Paničkovi jsi byl. Víš co, ale můj sen je, jestli ti to můžu říct. Kdyby se, kdyby byla hlavou nahoru, aby se pustila dírka. No. A jsem mu nemám hlavu na... Vy máš dírku a nemáš jim spalu. Seš hlavou nahoru. No. A trápí tě nevyspaná dírka, která logicky je někde pod hlavou. Mělo to, ale mnou to projíždí člověče. Nemáš to vám. Tebou nemají sledování, projíždějí sem a tam, nebo jenom tak? Sem. Takže seš něco jako průchod.
něco jako průklad. Já můžu tam a můžu i zpět. Ty nemůžeš nikam. Já mám maudy. Takže já se tam nevím. Když byla řeknu, že mám malou dělku, tak se nevím, že se nevím. Můžu ti ji zvětšit. Ty zvětšují jiné dělky, ale... Dobře, ale dobře. Dobře. Nechá to jinou. Ty, ty vole, tobou něco chodí. Jsi v lidském těle. Ne. Jsi mimo lidský tělo jo. A máš malou dělku, ty vole. No. Já to vidím. Chceš jí ucpat, vole, jsi znovu nahoru? Je to co to je za nebylý věc, ty vole? A ty se musel tu voltáčet. Jsi spákovil něco, ne, ty vole? Normální, seriózní, svou času velmi seriózní... Přístroj. Nástroj. Co jsi železa? Není to standard. Jsi zrceva? Nejlepší to je pro mě. A máš malou dělku? Ale jenom ten, jakoby, nejsem vlastně zrceva, jsem vlastně jenom z jednoho materiálu. Na to koleno bych vlastně mohl nějak fungovat, tak je dřevě někdy to zase. Nejde, že to něco taky dlouho vyrobí. Ty jsi totiž ušli, hudební nástroj. Jsi škvalina. Tak nejseš. Já jsem prostě hlavně nezapomněl, že je furt běhý čas, jo. Jsme matka, ty vole. Tobě? Jak dopadne poslední, já musím zase zavolovat, ne? Já už já to nesmím. Ty vole, vím, co seš! Přesně nechom vím! Co se může to řekneš? Přesně to víš, nebo ne? Vím to myslím přesně. Já přesně to víš. Úplně přesně, protože ty jsi přesnej. Přesně patří hodiny. Tak, dobře, hodně. Ale tobě je běží čas. Na tobě, počkej, ne. Na tobě totiž je čas. No, když jsem nikdo nevěděl, protože by mě někdo viděl s hodinkama, to nebylo tak. Ale já už na první je nedosím, jo. No. A za to, když jsem dělal první fotky, jo, to byly takový obcapky. To bylo prostě jako ten fotografie z packa, jo, takže já jsem byl jako kus, jako takhle. Šaká modelka. Jo. No tak jako, já myslím si to o sebe, jo, ale... Jako no, v novinách byly něco jiný. V novinách, v novinách se o tobě píše. No, čas od času. Čas od času. Super, ty vole. A z toho má poznat, vole, co seš, jo? No, ale tak já toho většině lidi viděli, tak se tak říkají, hele, ty vole, viděl jsi toho. Co, vole, viděl? Dobrá, ty vole. Co? No tam, viděl jsi to? No ne. Jseš populární? Dost, no. Osobnost, já. Tak, jako osobnost, to ty jako neřekla. Tak když jdou okolo tebe, lidi řeknou, jak viděl jsem, tak co se škole? Mě nejdou, jako většinou se ani tak jako projdu já, jako se tak vyhnu a... Což nějaký, vole, já jsem ját, ty vole, nebo co? Ale já jsem v podstatě furt doma, já jsem připadám jako vyřízení, prostě jako vlohu. Když to se nehnu a... Ty seš doma? No. Žaká budova? No nejsem. Třeba jestli je to vlaku, no. Jsi sám předá. No, dá se říct, no. Ale pořád si říkám, že je lepší loh, než... Já už nevím, jestli třeba jako ráno mě vypuštěný rybník, nebo něco takového. Jestli je to strašně nahulný, jo. Já tě vidím. No, já jsem kouřila právě, teda zase jsem kouřila. Ale nic bych to neudělal. Já si myslím, že jsou zvolení lidi, kteří mě vidějí, jako. Takže ty jsi neviditelná. Tak jsou nějaký fotky byly, ale takový poucavky, říkám. Aha. Seděl jsem.
Nejsi u nás. Kde je tady u nás? Kurva, jak u nás? Čem já? Tady jsem jako... Prosím, já jsem tady moc rád. To mi moc rád na chvíli. Se tady spíš, ty vole. Počkej! Ale máme stejný rodiště, teda. Ale neznáme se osobně teda. Ty bydlíš... Ale já myslím, že to bydlíš spíš jako příšerná, prostě. Bydlíš v lese. Ne, u lesa. Na polu jsou lesy. A ty jsi uprostřed. Jsi na polu někde. Ne, to ne. Vole, když je uprostřed v lesa něco, tak je to palou, ty vole. Já už je vidět rybníček, že? Nebo rybníček. To je pravda. Pojďme chodit. Viděl jsi někde rákosnička třeba? Viděl jsem rákosnička, viděl jsem tu paní, co ho mluví. Tebe někdo mluví? Mluvíš vůbec? Ne. Tak prostě. Mluvíš ve vodě? Ha! A že jdeme tě na Vánoce? Kurva, na příšer, na všem příšer! Loch Nesska! Bravo, bravo, bravo! Tak to bylo. Na Vánoce to bylo. Máme na to. Loch Nesska obalová. Přátelé, je před námi další hra s názvem Muzika.